Що макували?
Jsem to nemyslela. Jsem si je chtěla dát a zapomněla jsem úplně na to.
Держишься вот так вот. Zaprašilo se od čáry, ale mimo ten vymezený bod, tak se mi bylo trošku delší. Diváci začínají mít lehce neukáznění. Asi to myslí dobře. The potential that exists in the B2B space. Добрый день, Иван Павлович, я вам передавал привет от Даринки.